Takže zdar lidi, vítejte u dnešního dalšího vlogu. A jsem tady v nějaké prdeli na konec světa, nevím kde jsem, neznám to tady, není tady civilizace, vůbec co tu neznám. Jsem možná nikde na konci světa, nikde v Německu, neznám to tu v Polsku, co já vím, vole, rakovinotvorný bramurky, všechno v piči. A nevím, co vám chci říct, prostě je pondělí a tenhle vlog vám vyjde v úterý, nevím proč vám to říkám, a ve středu vám vyjde video na hlavní kanál z vlogu na ten lom, jak jsem šel. No a jsem tady na nějakým dětským hřišti, jestli tady půjdu nějaký lidi, jak si o mě musí myslet, že jsem totální dítě, že se tu chci rád s kamínkama, vole, s kamením. No nic, já si tady půjdu sklouznout na tu klouzačku, to bude epické, a jsem tady s Eliškou. Lidi, one hand, ty vole, to spadnu a rozmrdám to všechno. Lidi, jsem tu, a nevím se klouzat, teda já jdu sem něco napsat na tu klouzačku. Není to vandalismus, vůbec nevíte, v jaké vesnici jsem, takže mi nemůžete nalásit jako vandalismus, takže jděte do prdele. Ahoj, díky na vesničko. Ty musíš mě natáčet. Natáčím ti, kreténi. Jára a Petr jsou kreténi. Hej, tohle nahlašte jako vandalismus, čekujte. Tohle je vandalismus. Já to tady popsal teda trošku víc. Co tady vidíte, Mr. Kokotin, YouTube MK. To jsou nějaký píčoviny, ale já to mám lepší, největší z nich. Lidi, jdem to sjet. Je to pro malý kidy. Dobrý den, paní, dobrý. Lidi, tady nějaký kvalitní potok, já to jdu přejít. Oh shit, to je studený, lidi. Tak děle, já zavávám, ať to můžu fotit. A vidím, že to fotíš. Lidi, tady máte potok, kvalitní, vidíte potok. To je, jestli bez domáčí, vole, můžu uslat pod mostem. Jsme někde v končině světa. Vůbec to tu neznám. Jsme ztracený. Co budeme dělat? Nevíš, co budeme dělat? Co budeme dělat? Co budeme dělat? My najdeme cestu. Já vím, co tady je. Já ne, protože jsme někde v prdeli. Vypadá to jak největší konec světa. Žádný baráky kolem, jenom tady nějaký barák. Však pozdravte sousedi. Jo, tady žádný jiný barák. Okolo samý pole, vůbec nechápu, kde jsme. A ještě jsem sem dojel vlakem. Takže
vlakem je mezi městská doprava hromadná, což je kurva hustý. Ale nebyl jsem si tam mobil, protože tam měl zásuvku v tom vlaku, takže plus pro ten vlak, ale minus pro toto skurvené město. Jo, jestli vidíte tamhle vzadu tu věž, tak tam jsem byl v nějakým předminulým vlogu. Tamhle to asi nevidíte, je hrozně daleko. Tady lezem do nějakého houštiny, nebo jsme se podívali na tamhle tu skurvenou budku, vole. Kde prcaj nějaký tučňáci, to je jedno. Jsme tady u nějakého rybníčku, pěkný, natočím na tu záběry, samozřejmě všechno bude. Takže teď sem lezeme, já jdu pomoct, takže čus. A dáme šukačku za kačku tady, máte tu i dveře komfortní, ty vole. Pěti, hej ty ve, můžete si i zamknout. Máš tam i obal od kondomu. Ty znáš, viď, obal od kondomu. Řekněme svý pocity z toho. Kdo já? Ne, já jsem tady ty vej s tebou a budu se tady ptát těch srnek, co tu chodí. Tak je to dobrý názor, prostě jakože dobrá bude na party a tak. Na prcání chtěla říct. Ne, na party. Na prcání. Čekujte tu přírodu, oči. A tady je taky příroda. Tady máte vole nějakou zelenou vodu, tamhle je trošku míň, tam není zelená. Tam jdou nějaký vlny, tamhle taky les. A tady máte maliny. Tady máte skálu, tady máte lišku trající maliny. Čekujte tu skálu za mnou, teda skála je pode mnou. Skála je pode mnou a tady vidíte ten výhled. Tohle je něco hustýho, ty pičo, já vám spadnu. Takže takhle, čekujte to. To je hustý kurva. A tady máte takhle skálu pod náma. Takhle máte sraz dolů. A nebojte, držím ze stromu. Fouká to tu jako piča. Lidi, tohle je naprosto úžasný. Mě teď napad, debilní nápad, ale ten vám říkat ani nebudu. Ale oni to měli, byli nějaký horolezci, protože jsou to nějakýhle píčovi, čekujte. Tohle je na horolezectví, čekujte tyhle kuliky. No nic, napíšel jsem nějaký vzkazy od nás, co jsme tady zažili a takovýhle píčoviny. Hej lidi, jsme tady a je to tu naprosto fascinující, tady pode mnou vidíte ten rybník jezírko, či co to je. Dál tady vidíte zelenou vodu, dál tady vidíte pode mnou skály, na který se ještě vydám. Za mnou vidíte skály, nemůžu se naklánět. A tady vidíte Elišku, která si tu fotí nějaký blbosti na Snapchat. Na Snapchat, sledujte když jak můj Snapchat, pokud to stihnete, tak tam budou fotky z dneška. Je jich tam hodně víc než ve vlogu, takže je tak. Takhle si tady sednu k Elišce a zeptám si, jak se ti tu líbí. Mně se tu líbí totiž brutálně, protože jsem tu poprvé. Mně se to taky líbí, akorát se nikdo teda jako se mnou nechce chodit. Já jo. Jsem přijel až ze vzdáleného města, jsem do tohoto dál vzdáleného města. Vlakem. Viděli jste někdy MK jet s vlakem? Já jo, ty vole. A je to dost fascinující zážitek jet s vlakem. Čekujte, tam plave had, vidíte to? Tady, tam plave had. Hovno, nebo to je uhoř, ale to je pičovina, to je had. Ty pičo, zdrhám. No tak jo lidi, teď bych to ukončil toto video a to je z těch skál nádherných, na kterými jsem zavedla Eliška. A tímto bych to chtěl ukončit, dělejte věci, co vás baví, nějaký motivační píčoviny na vám tady řeknu. A buďte šťastní, buďte si prostě. Tohle byl třeba bizarní věc, která mě napadla z ničeho nic včera a Eliška mi k tomu tak trošku navodila a je to tady nádherný.
Tak jo, já se s váma rozloučím, pokud se vám toto video líbilo, ohodnete video lajkem a příště mi radši.